Cítil ses někdy zatížený stresem nebo bolestí a přemýšlel si, jestli existuje přirozený způsob, jak se uzdravit? Co když tajemství uzdravení neleží v lécích, ale v lekcích starověké moudrosti? Představ si, že se každé ráno probouzíš s pocitem lehkosti, klidu a souladu se svým tělem. To není jen přání, to může být tvá realita. V našem uspěchaném světě často zapomínáme na sílu naší mysli a těla, když spolupracují. Mnoho lidí uvízne v kruhu starostí a nepohodlí a hledají odpovědi všude možně. Ale co když byly odpovědi celou dobu uvnitř nás? Buddhismus nabízí mocné myšlenky, které mohou změnit způsob, jak vnímáme uzdravení. Například člověk, který denně zažívá stres v práci, místo toho, aby sáhl po rychlých řešeních, jako jsou pilulky nebo rozptýlení, může zkusit meditaci, klíčový prvek buddhismu. Stačí několik minut vědomého dýchání denně a může výrazně snížit úzkost a zlepšit svou celkovou pohodu. Tento jednoduchý zvyk může vést k hlubokým změnám ve způsobu života. Tento kanál má spoustu zhlédnutí, ale jen 0,2% lidí se přihlásí k odběru. Proto prosím, dej like, komentuj, sdílej a přihlas se. Přidej se k nám na cestě za tajemstvím uzdravení a naplněnějším životem. V tomto videu se dozvíš o propojení mysli a těla, síle meditace a jak tě buddhistická učení mohou vést ke zdravějšímu a vyrovnanějšímu životu. Zůstaň s námi pro vhledy, které mohou změnit tvůj život. Kvůli délce celého textu budu pokračovat ve více částech. Tady je první úvodní část. Pochopení propojení mysli a těla v buddhistickém uzdravování. Když mluvíme o uzdravení, je důležité pochopit, jak jsou mysl a tělo propojené. V buddhismu je toto spojení hluboce respektováno. Mysl a tělo nejsou oddělené, ovlivňují se navzájem mocnými způsoby. Představ si to takto. Když jsi šťastný, tvoje tělo je lehké, ale když tě přemůže stres, můžeš se cítit, jako bys nesl těžké břemeno. Toto poznání je klíčové pro přirozené uzdravení. Buddhismus učí, že naše myšlenky a emoce mohou utvářet naše fyzické zdraví. Například všiml sis někdy, jak se ti stáhne žaludek, když máš úzkost? To je tvá mysl, která ovlivňuje tvé tělo. Když pochopíme toto spojení, můžeme začít uzdravovat nejen příznaky, ale samotné příčiny našich potíží. V každodenním životě mnoho lidí bojuje s negativními myšlenkami. Tyto myšlenky mohou vytvořit cyklus stresu a bolesti. Když se obáváme budoucnosti nebo se utápíme v minulých chybách, trpí tím i naše tělo. Buddhismus nás vybízí k tomu, abychom tento cyklus přerušili pomocí vědomé pozornosti, tedy všímavosti. Když jsme plně přítomní v daném okamžiku, můžeme pozorovat své myšlenky bez posuzování. Tato praxe se nazývá mindfulness. Pomáhá nám vnímat myšlenky jako mračna na obloze, přechodná, netrvalá. Místo toho, abychom v negativitě uvízli, můžeme tyto myšlenky pozorovat a nechat je odejít. Tato změna pohledu nám může ulevit v mysli a zlepšit i naše fyzické zdraví. Představ si jednoduché cvičení. Najdi si klidné místo a posaď se pohodlně. Zavři oči a několikrát se zhluboka nadechni. Při dýchání si všímej napětí ve svém těle. Je tvá čelist napjatá, jsou tvá ramena stuhlá, jemně dýchej do těchto oblastí a představuj si, jak napětí odchází. To je síla uvědomění. Spojením dechu s tělem můžeš uvolnit stres a podpořit proces uzdravení. Další klíčovou součástí propojení mysli a těla je pochopení emocí. V buddhismu jsou emoce vnímány
jako dočasné stavy, přicházejí a odcházejí jako počasí. Místo toho, abychom se drželi emocí, jako je hněv nebo smutek, můžeme se naučit je pouze pozorovat. Tato praxe nám pomáhá pochopit, že emoce nás nedefinují. Jsou to jen prožitky, ze kterých se můžeme učit. Když se objeví silná emoce, polož si otázku, co se mohu z tohoto pocitu naučit. Tato otázka přesune tvůj pohled ze strádání na pochopení. Například, když cítíš hněv, místo abys jednal impulzivně, zkus se na chvíli nadechnout a zamyslet se, co tento hněv způsobilo. Když prozkoumáš jeho příčinu, můžeš na něj reagovat moudřeji. Důležitou roli při uzdravování hraje také praxe laskavosti, takzvané meta. Meta znamená rozvíjet soucit k sobě i druhým. Když praktikuješ láskyplnou laskavost, nepomáháš jen ostatním, ale také vyživuješ své vlastní srdce. Představ si, že sám sobě přeješ, ať jsem šťastný, ať jsem zdravý, ať jsem v klidu. Tato jednoduchá praxe může vytvořit hluboký pocit spojení a vnitřního tepla. Jak rozvíjíš meta, můžeš zaznamenat změny i na fyzické úrovni. Mnoho lidí se po praxi meta cítí lehčí a uvolněnější, jako by tíha negativních emocí začala odcházet. Uvolní se prostor pro pozitivitu a uzdravení. V buddhismu je meditace mocným nástrojem k posílení propojení mezi myslí a tělem. Díky meditaci trénujeme svou mysl k větší soustředěnosti a uvědomění. Pravidelná meditace může vést ke snížení stresu, nižšímu krevnímu tlaku a lepší emoční rovnováze. Začni jen s 5 minutami meditace denně. Posaď se pohodlně, zavři oči a soustřeď se na svůj dech. Když se tvoje mysl zatoulá, jemně ji přiveď zpět k dechu. Postupem času zjistíš, že se ti lépe uklidňuje mysl a lépe vnímáš své tělo. Cvičení jógy může také prohloubit spojení mezi myslí a tělem. Jóga spojuje pohyb s vědomým vnímáním, což ti pomáhá lépe poznávat své tělesné pocity. Když se naladíš na to, jak se tvoje tělo cítí v každé pozici, rozvíjíš schopnost naslouchat jeho potřebám. A právě tato všímavost je klíčem k uzdravení. Důležité je také všímat si toho, co do těla vkládáme. Strava ovlivňuje jak naše tělo, tak naši mysl. V buddhismu se doporučuje vědomé jedení. To znamená být přítomný u jídla, všímat si chutí, vůní a barev. Když jíš vědomě, vychutnáváš si každé sousto a oceňuješ výživu, kterou ti jídlo dává. Tato praxe ti pomůže vytvořit zdravější vztah k jídlu. Zkus to při dalším jídle. Zastav se, podívej se na jídlo, nadechni se, ochutnej. Kousej pomalu a všímej si, jak se cítíš. Možná zjistíš, že se cítíš sytější a více v souladu se svým tělem. Nakonec nezanedbávej sílu komunity. V buddhismu hraje sanga, neboli společenství, zásadní roli v procesu uzdravení. Být obklopen podpůrnými lidmi ti může zvednout náladu a posílit tvoji cestu uzdravení. Sdílej své myšlenky a pocity s lidmi, kterým důvěřuješ. Často už jen to, že o svých zkušenostech mluvíš, může přinést úlevu. Závěrem, porozumění propojení mysli a těla je klíčem k přirozenému uzdravení. Pomocí všímavosti, laskavosti a meditace můžeš pečovat o svou mysl i tělo. Pamatuj, že uzdravení je cesta, nikoli cíl. Přijmi každý krok a buď k sobě laskavý. Moudrost buddhismu nám ukazuje cestu k hlubokému uzdravení, které nás spojuje nejen se sebou samými, ale i s ostatními. Role meditace v uzdravování. Meditace je mocný nástroj, který může léčit jak mysl,
tak tělo je jako jemný déšť, který zavlažuje zemi a pomáhá květinám růst. Když meditujeme, vytváříme klidný prostor, kde může začít uzdravení. Ale jak to zapadá do našeho rušného života? Naše mysl je často plná myšlenek, starostí a stresu. Tento chaos vede k napětí, úzkosti a dokonce i fyzické bolesti. Meditace nás zve, abychom se na chvíli zastavili a všímali si svých myšlenek bez posuzování. Představ si, že tiše sedíš a soustředíš se na svůj dech. Při každém nádechu cítíš, jak se ti plní plíce a při výdechu necháváš napětí odejít. Tento jednoduchý akt může být hluboce uklidňující. Lidé, kteří pravidelně meditují, často cítí méně úzkosti a větší soustředění. Studie ukazují, že meditace může snižovat hladinu kortizolu, stresového hormonu, což vede k uvolněnějšímu stavu. Toto snížení stresu může pomoci i s fyzickými problémy, jako jsou bolesti hlavy, žaludeční potíže a chronická bolest. Jakoby meditace působila jako tlačítko restart pro tělo. Jednou z běžných forem meditace je všímavá meditace. Tato praxe tě vede k tomu, abys zůstal přítomný, vnímal tělesné věmy a myšlenky, které přicházejí a odcházejí. Zaměřením na přítomný okamžik můžeš pustit lítost nad minulostí a obavy z budoucnosti. Tento stav přítomnosti umožňuje, aby uzdravení skutečně začalo. Představ si jednoduchý příklad. Někdo trpí úzkostí a každý den se probouzí s pocitem napětí na hrudi. Místo toho, aby ho úzkost ovládla, si každé ráno najde pár minut klidu. Zavře oči, zhluboka dýchá a soustředí se na pocit vzduchu, který vstupuje a opouští jeho tělo. Postupem času se naučí vidět svou úzkost jen jako pocit, ne jako něco, co ho definuje. Začne na ní reagovat s laskavostí, ne se strachem. Meditace nám také pomáhá rozvíjet soucit k sobě i k ostatním. V buddhistickém učení je soucit klíčovým prvkem uzdravování. Když meditujeme, můžeme kultivovat láskyplnou laskavost, přát si dobro sobě i lidem kolem nás. Tento pocit propojení vytváří smysl pro sounáležitost a podporu, která je zásadní pro emoční uzdravení. Další technikou meditace je vizualizace. Představuje si klidné místo nebo léčivé světlo, které tě obklopuje. Když vizualizuješ, můžeš cítit, jak tě obklopuje teplo a bezpečí. To nejen podporuje relaxaci, ale může také pomoci s fyzickým uzdravením. Někteří lidé zjistili, že vizualizace uzdravení těla přináší skutečné zlepšení jejich zdravotního stavu. Je důležité si připomenout, že meditace je praxe, ne rychlé řešení. Jako každá dovednost vyžaduje čas a trpělivost. Některé dny budou snadné, jiné náročnější. A to je v pořádku. Důležité je, že se k sobě pravidelně vracíš. Přidání meditace do každodenní rutiny může vést k velkým změnám. Můžeš začít jen s několika minutami denně a postupně čas prodlužovat, jak se budeš cítit pohodlněji. Meditovat můžeš ráno, abys nastavil pozitivní tón dne, nebo večer, abys uvolnil napětí před spánkem. Klíčem je pravidelnost. Pokud se ti nedaří meditovat sám, zvaž připojení ke skupině nebo využití vedených meditací dostupných online. Tyto zdroje ti mohou pomoci vytvořit si strukturu a motivaci, aby se praxe stala součástí tvého života. Když se propojíš s ostatními, můžeš v jejich podpoře najít inspiraci a povzbuzení, které tě udrží na cestě uzdravování.
Další výhodou meditace je rozvoj sebepoznání. Pravidelnou praxí začneš lépe rozumět svým vzorcům myšlení a emocionálním spouštěčům. Toto sebepoznání může vést ke zdravějším reakcím na stres a umožní ti čelit výzvám s větším klidem. Když se uzdravujeme zevnitř, často se zlepší i naše vztahy s ostatními. Meditace podporuje empatii a porozumění, což nám umožňuje prohloubit spojení s lidmi kolem nás. Když se více uvědomujeme vlastních emocí, dokážeme lépe podpořit i ostatní na jejich cestě uzdravování. Cesta uzdravení skrze meditaci je pro každého jedinečná. Někdo může pocítit úlevu hned, jiný zaznamená postupné změny v čase. Důležité je důvěřovat procesu a být otevřený možnostem, které meditace nabízí. Závěrem, meditace je zásadní praxí v buddhistické tradici. Slouží jako mocný nástroj k uzdravování. Tím, že vytváříme prostor pro klid a sebereflexi, můžeme se dostat ke kořenům našich potíží. Ať už skrze všímavost, vizualizaci nebo laskavost. Meditace nás zve, abychom pečovali o svou mysl i tělo. A tím otevřeli cestu k hlubokému vnitřnímu uzdravení. Když se vydáš na tuto cestu, pamatuj, buď k sobě trpělivý a laskavý. Cesta uzdravování je celoživotní dobrodružství a meditace může být tvým světlem na této cestě. Následuje další tematický blok buddhistická filozofie přijetí a vnitřního klidu. Buddhistická filozofie přijetí a vnitřního klidu. V životě často čelíme výzvám, které nás mohou zatížit a vyčerpat. Tyto potíže mohou pocházet z různých oblastí, vztahů, práce, zdraví nebo dokonce z našich vlastních myšlenek. Ale co kdyby existoval způsob, jak toto břemeno odlehčit? Buddhismus nás učí, že přijetí je mocným nástrojem na cestě k vnitřnímu míru. Přijetí neznamená, že se vším souhlasíme. Jde spíš o uznání toho, co nemůžeme změnit a naučit se s tím žít. Představ si řeku, která klidně teče. Když narazí na kámen, nebojuje s ním, obejde ho a pokračuje ve své cestě. Takto se můžeme naučit přistupovat ke svým obtížím. Když přijímáme svou situaci, osvobozujeme se od zbytečného utrpení. Například si vzpomeň na chvíli, kdy si čelil neúspěchu. Místo toho, abys se tím trápil, co kdybys to jednoduše přijal? Tím, že uznáš realitu, dáváš prostor uzdravení. Přijetí nám umožňuje soustředit se na to, co skutečně můžeme ovlivnit. Naše reakce a naše nastavení mysli. Buddhismus nás povzbuzuje, abychom si osvojili postoj přijetí skrze všímavost. Všímavost nám pomáhá být přítomní v daném okamžiku bez hodnocení. Když jsme všímaví, lépe si uvědomujeme své myšlenky a pocity. A právě toto uvědomění je prvním krokem k přijetí. Představ si, že tiše sedíš a sleduješ svůj dech. Jak dýcháš, můžeš cítit napětí nebo stres ve svém těle. Místo toho, abys tyto pocity odháněl, zkus je jen pozorovat a říct si, je v pořádku, že to tak cítím. Tím, že přijímáš své emoce, vytváříš prostor pro uzdravení. Vnitřní klid přichází, když opustíme potřebu mít vše pod kontrolou. Život je nepředvídatelný a snaha držet se všeho příliš pevně často vede k větší bolesti. Když přijmeme pomíjivost života, naučíme se vážit si každého okamžiku. To ale neznamená, že se přestaneme snažit o lepší věci. Znamená to, že se naučíme objímat cestu, ať už nás zavede kamkoliv. Buddhistické učení nám také připomíná, že utrpení je součástí života. Je přirozené prožívat bolest a nepohodlí.
ale utrpení se stává silnějším, když mu odporujeme. Místo útěku před svými potížemi se jim můžeme postavit s otevřeným srdcem. Tato odvaha a přijetí může vést k hlubokému osobnímu růstu. Představme si člověka, který se potýká s chronickou nemocí. Zpočátku se může cítit frustrovaný a plný hněvu. A tyto pocity jsou naprosto oprávněné. Ale pokud se jich bude držet, utrpení se prohloubí. Skrze přijetí může najít způsoby, jak se s nemocí vyrovnat a přizpůsobit. A právě v tomto přijetí může objevit novou sílu, která v něm celou dobu dřímala. Přijetí zároveň otevírá dveře ke soucitu. Když přijímáme vlastní zápasy, přirozeně se stáváme vnímavějšími vůči utrpení druhých. Uvědomíme si, že každý člověk nese své vlastní břemeno. Toto pochopení posiluje naše spojení s ostatními. A když dokážeme nabídnout laskavost sami sobě, můžeme ji snadněji nabídnout i druhým. Praxe přijetí není jednorázová událost. Je to neustálá cesta. Každý den přináší nové výzvy i nové příležitosti k růstu. Začleněním všímavosti do každodenního života posilujeme svou schopnost přijímat věci tak, jak přicházejí. Ať už skrze meditaci, vědomé dýchání nebo krátké zastavení a reflexy, tyto drobné návyky nám pomáhají budovat klidnější nastavení mysli. Buddhismus učí, že cesta k vnitřnímu míru nespočívá v tom, že se budeme vyhýbat nepříjemnostem. Spočívá v tom, že se jim postavíme s odvahou a důstojností. Když přijímáme svou realitu, pokládáme základy pro uzdravení a proměnu. Učíme se opouštět minulost a nepřeceňovat budoucnost. Soustředíme se na to, co můžeme udělat právě teď. Když se ponoříme do této filozofie, můžeme si také uvědomit důležitost vděčnosti. Přijetí nás vede k tomu, abychom ocenili malé radosti života i uprostřed výzev. Cvičení vděčnosti mění naše zaměření z toho, co nám chybí, na to, co máme. Tento jednoduchý posun v perspektivě může odlehčit naše srdce a přiblížit nás skutečnému vnitřnímu klidu. Shrnutí. Buddhistická filozofie přijetí nás učí, že skutečný mír spočívá v obejmutí nejistot života. Když uznáme, co nemůžeme změnit a zaměříme se na své reakce, můžeme si vypěstovat hluboký smysl pro vnitřní klid. Všímavostí se otevíráme bohatšímu, naplněnějšímu prožívání života. Přijetí není cíl, ale cesta, která nás zve, abychom rostli, uzdravovali se a propojovali se sami se sebou i s ostatními. Další část se zaměřuje na uzdravování prostřednictvím soucitu a laskavosti metta. Uzdravování prostřednictvím soucitu a laskavosti metta. V srdci buddhismu leží krásná praxe, známá jako láskyplná laskavost, v páli metta. Není to jen milé slovo, je to hluboké, opravdové přání štěstí a blahobytu pro všechny bytosti, včetně tebe samotného. Když otevřeš své srdce soucitu, vytvoříš mocnou sílu pro uzdravení ve svém životě. Představ si, že jsi zahlcen negativitou nebo smutkem. Možná si myslíš, že nejlepším řešením je tyto pocity potlačit. Ale co kdyby ses místo toho rozhodl je přijmout s laskavostí? Tento přístup může být překvapivý, ale jakmile své pocity obejmeš soucitem, začneš jim rozumět. Uvědomíš si, že jsou součástí tvého lidství a že tě nedefinují. Zavři oči a přiveď si do mysli někoho, na kom ti záleží. Může to být přítel, člen rodiny nebo i zvíře. Představ si, že je šťastný a v bezpečí. A v duchu opakuj věty: ať jsi šťastný, ať jsi zdravý, ať jsi v bezpečí.
Vnímej teplo těchto přání ve svém srdci. Pak otoč tuto láskyplnou laskavost směrem k sobě. To je velmi důležité. Mnozí z nás jsou k sobě nejtvrdšími kritiky. Možná si říkáme, že nejsme dost dobří nebo že si nezasloužíme lásku. Místo toho zkus říct, ať jsem šťastný, ať jsem zdravý, ať jsem v bezpečí. Nech tato slova do sebe vstoupit. Je to krok k uzdravení, uznat svou vlastní hodnotu a právo na lásku. Jak budeš praktikovat meta, můžeš zaznamenat posun ve svých emocích. Soucit dokáže rozpustit pocity hněvu, frustrace nebo odporu. To ale neznamená, že bolest ignoruješ. Spíše k ní přistupuješ s jemností. Učíš se reagovat na výzvy s pochopením, nikoli tvrdostí. Meta nepomáhá jen tobě, rozšiřuje se i na tvé okolí. Vzpomněň si na situaci, kdy tě někdo zklamal nebo tě urazil. Namísto toho, abys v sobě živil hněv, zkus tomu člověku v duchu popřát klid a štěstí. Představ si ho v mysli a řekni si, ať jsi šťastný, ať jsi v míru. Možná to bude zprvu nezvyklé, ale může to být hluboce osvobozující. Tím, že pustíš negativní pocity, vytváříš prostor pro uzdravení a nové spojení. Soucit posiluje i pocit sounáležitosti. Když sdílíme laskavost s druhými, vytváříme silnější vztahy. Představ si skupinu přátel, kteří pravidelně praktikují láskyplnou laskavost, podporují se navzájem a vytvářejí prostředí, kde vládne bezpečí a porozumění. Tato kolektivní laskavost je zdrojem obrovské vnitřní síly. Buddhismus nás učí, že všichni jsme propojeni. Když praktikuješ meta, uvědomíš si toto propojení. Tvoje štěstí je spojeno se štěstím ostatních. Toto poznání tě může motivovat, abys jednal soucitně, nejen k sobě, ale ke všem bytostem. Zamysli se nad prostým činem pomoci někomu v nouzi. Může to být tak jednoduché, jako vyslechnout přítele, který má těžké období, nebo pomoci ve své komunitě. Každý čin laskavosti, i ten nejmenší, přispívá k uzdravování světa kolem tebe. Když přistupujeme k životu se soucitným srdcem, pěstujeme atmosféru lásky a pozitivní energie. Uzdravování prostřednictvím soucitu nespočívá v obrovských gestech. Je to spíše o malých, každodenních činech. Úsměv na někoho, podržení dveří cizinci, laskavé slovo pro kolegu. Tyto jednoduché činy mohou vytvořit vlny pozitivní změny, nejen v životech druhých, ale i v našem vlastním. Soucit nám také pomáhá odpouštět sobě samým. Všichni děláme chyby, je to součást lidské zkušenosti. Místo toho, abychom se trestali, můžeme praktikovat laskavost vůči sobě. Připomeň si, je v pořádku selhat, zasloužím si odpuštění. Tato slova mohou vést k hlubokému vnitřnímu klidu. Když si osvojíš praxi meta, můžeš si vytvořit i malé rituály, například zapálení svíčky a zasvěcení chvíle láskyplným přáním, nebo napsání dopisu sám sobě, ve kterém si projevíš vděčnost a povzbuzení. Tyto rituály mohou prohloubit tvé spojení se soucitem a posílit proces uzdravování. Pamatuj, že uzdravení není cíl, ale cesta. A s láskyplnou laskavostí můžeš touto cestou kráčet s klidem a pochopením. Zjistíš, že čím více budeš tuto praxi rozvíjet, tím přirozenější se stane. Tvé srdce se začne otevírat více a svět kolem tebe se může zdát méně těžký. V těžkých chvílích se vrať ke své praxi metta. Když je život náročný, nech se vést teplem soucitu. Je to světlo ve tmě, které ti připomíná, že nejsi sám. S každým dechem máš moc léčit sám sebe a rozšiřovat tuto léčivou energii i k ostatním. Přijmi tedy tuto praxi soucitu a láskyplné laskavosti.
Nech ji stát se součástí tvého každodenního života. Každá myšlenka, každé přání a každý čin, pokud vychází z lásky, může proměnit nejen tvou vlastní cestu uzdravení, ale i svět kolem tebe. S otevřeným srdcem pojďme touto cestou společně, pečujme o sebe navzájem a podporujme se krok za krokem. Další část se zaměřuje na všímavost jako nástroj pro zvládání stresu a úzkosti. Použití všímavosti k zvládání stresu a úzkosti. V dnešním rychlém světě může stres a úzkost působit jako přetížení, které se těžko zvládá. Mnoho lidí se cítí ztraceno ve víru myšlenek a emocí. Snaží se najít klid uprostřed chaosu. Buddhismus však nabízí mocný nástroj pro zvládání těchto pocitů – všímavost. Všímavost je praxe bytí přítomný v daném okamžiku. Plně si uvědomovat své myšlenky, pocity a okolí bez posuzování. Je to jako zmáčknout pauzu uprostřed shonu, abys mohl pozorovat, co se děje uvnitř i kolem tebe. Tato jednoduchá, ale silná praxe může vytvořit pocit klidu, který pomáhá vyrovnat se s každodenním stresem. Představ si, že sedíš v rušné kavárně, kolem tebe hlasy, cinkání šálků, pohyb. Namísto toho, abys se nechal pohltit myšlenkami a ruchem, si dovolíš soustředit se na svůj dech. Pomalu se nadechni, vnímej, jak ti vzduch plní plíce. Pomalu vydechni a s výdechem uvolni napětí. Tento prostý akt vědomého dýchání tě uzemní a sníží pocit úzkosti. Všímavost nás také učí všímat si svých myšlenek a pocitů tak, jak přicházejí. Místo toho, abychom se jimi nechali unést, učíme se je uznávat bez odsuzování. Například, pokud cítíš úzkost před nadcházející schůzkou, namísto potlačování toho pocitu si můžeš říct: cítím úzkost a to je v pořádku. Toto jednoduché uznání vytváří prostor, ve kterém se úzkost může usadit, místo, aby nad tebou získala moc. Jedním z nejhlubších přínosů všímavosti je změna vztahu k myšlenkám. V buddhismu se často říká, že naše myšlenky nás mohou vést do negativních vzorců. Když praktikuješ všímavost, začneš své myšlenky vnímat jako mraky na obloze. Přicházejí a odcházejí, ale ty zůstáváš pevný jako strom. Tento nový pohled snižuje sílu, kterou nad tebou myšlenky mají. Dalším důležitým prvkem všímavosti je soucit. Jakmile si více uvědomuješ vlastní zápasy, přirozeně začneš cítit soucit i k druhým. Tato propojenost vytváří pocit sounáležitosti a připomíná ti, že v tom nejsi sám. Soucit vytváří podpůrné prostředí, jak pro tebe, tak pro tvé okolí. Začlenit všímavost do každodenního života nemusí být složité. Nemusíš si vyhradit hodiny času, stačí začít v malém. Zkus například vědomé jedení. Namísto toho, aby s jídlem spěchal, zastav se na chvíli, podívej se na jídlo, vnímej jeho barvy, vůni a texturu. Kousej pomalu a všímej si, jak se přitom cítíš. Tato praxe ti pomůže více si vážit jídla a vytvořit si zdravější vztah k tělu. Všímavost můžeš praktikovat i při jednoduchých činnostech, třeba při chůzi. Všímej si každého kroku, jak se tvá chodidla dotýkají země, vnímej pohyb svého těla. Tato praxe tě uzemní a je velmi účinná, když se v tobě hromadí stres. Dechová cvičení jsou další výborný způsob, jak rozvíjet všímavost. Zkus techniku 478. Nadechuj se 4 sekundy, zadrž dech na 7 sekund a pomalu vydechuj 8 sekund. Tento cyklus několikrát opakuj. Pomáhá to uklidnit nervový systém
a vyčistit mysl. Jakmile začneš praktikovat všímavost, pravděpodobně si všimneš změn i na těle. Stres se často projevuje fyzicky, napětím, bolestí hlavy nebo únavou. Díky všímavosti si tyto signály uvědomíš dříve, než se zhorší, a budeš schopný na ně reagovat, třeba protažením, dýcháním nebo krátkým odpočinkem. Všímavost ti může pomoci i v práci s obtížnými emocemi. Když se objeví pocity jako hněv, smutek nebo strach, všímavost tě vybízí, abys s těmito emocemi zůstal, místo toho, abys před nimi utíkal. Můžeš si říct, takhle se právě teď cítím a je to v pořádku. Tím, že si dovolíš cítit bez posuzování, můžeš tyto emoce zpracovat účinněji. Zvaž vytvoření každodenní všímavé praxe. Začni tím, že si vyhradíš 5 minut denně, kdy si v klidu sedneš a soustředíš se na dech. Jakmile se v tom budeš cítit jistěji, můžeš dobu postupně prodlužovat. Můžeš také využít vedené meditace, které ti pomohou držet strukturu a podpoří tě v rozvoji praxe. Krása všímavosti spočívá v tom, že ji můžeš praktikovat kdekoliv a kdykoliv. V práci, ve frontě, při řízení nebo během procházky. Každý všímavý okamžik se počítá a postupně vytváří hlubokou proměnu v tom, jak vnímáš sám sebe a svět kolem. Při rozvíjení všímavosti měj trpělivost. Je to cesta, ne cíl. Některé dny budou snadnější než jiné a to je naprosto v pořádku. Důležité je znovu a znovu se vracet k sobě a ke své praxi. Závěrem, všímavost je mocný spojenec při zvládání stresu a úzkosti. Tím, že jsme přítomní a soucitní sami k sobě, můžeme rozvíjet klid, který prostupuje celý náš život. Přijmi cestu všímavosti a sleduj, jak se mění tvůj vztah k myšlenkám a emocím. Postupně získáš větší rovnováhu a vnitřní klid, který ti umožní žít naplněnější a vyrovnanější život. Následující část se věnuje tématu přeměna negativních emocí pomocí buddhistických praktik. Přeměna negativních emocí pomocí buddhistických praktik. Negativní emoce mohou působit jako těžká mračna, která zakrývají slunce. Mohou nás zatížit natolik, že máme pocit, že ztrácíme radost ze života. Ale co kdybychom se naučili tyto emoce přeměnit na něco lehčího, ovladatelnějšího? Buddhismus nabízí silné nástroje, které nám pomáhají pochopit a překonat negativní pocity. Základem buddhistické praxe je uvědomění. Když se objeví negativní emoce jako hněv, žárlivost nebo smutek, prvním krokem je všimnout si jich. Namísto jejich potlačování nás buddhismus učí, abychom je uznali. Představ si, že jdeš lesem a narazíš na tmavý bouřkový mrak. Neutíkáš před ním, pozoruješ ho. Přesně o tom je všímavost. Být přítomen a sledovat své emoce bez útěku. Když tyto pocity uznáme, můžeme se ptát hlouběji, proč to cítím, co tuto emoci spustilo. Tento druh sebepoznání je zásadní. Často zjistíme, že naše emoce pramení z hlubších přesvědčení nebo myšlenek. Například pokud někdo pociťuje žárlivost, může zatím být přesvědčení, že není dost dobrý. Jakmile to pochopíme, můžeme začít tato omezení uvolňovat. Dále nás buddhismus povzbuzuje k praxi soucitu, a to především k sobě samým. Když se objeví negativní emoce, máme tendenci se za ně obviňovat. Ale místo toho si můžeme říct, je v pořádku, že se tak cítím. Tím, že se k sobě chováme laskavě, vytváříme prostor pro uzdravení. Představ si, že tvůj blízký přítel prožívá těžké období. Neodsuzoval bys ho, utěšil bys ho, naslouchal mu,
byl bys mu oporou. A přesně takovou laskavost si zasloužíš i ty sám. Mocným nástrojem je i meditace. V meditaci si vytváříme klidný prostor, kde můžeme pozorovat své myšlenky a pocity bez soudů. Postupně si uvědomujeme, že emoce jsou jako vlny v oceánu, přicházejí a odcházejí. Ale stejně jako oceán zůstává hluboký a stálý pod vlnami, i my máme v sobě stálé, klidné jádro. Dalším klíčem k překonání negativních emocí je vděčnost. Buddhismus nás učí vážit si i těch nejmenších dobrých věcí v našem životě. Tato změna zaměření pomáhá vyvážit negativitu. Zkus si každý den napsat 3 věci, za které jsi vděčný. Postupem času ti tato praxe pomůže vnímat svět pozitivněji a s větší lehkostí. Další zásadní technikou je praxe láskyplné laskavosti, metta. Zahrnuje posílání láskyplných a pozitivních přání sobě i ostatním. Když čelíš negativním emocím, můžeš zavřít oči a potichu si opakovat: ať jsem šťastný, ať jsem zdravý, ať jsem v bezpečí. Začni u sebe a postupně rozšiřuj tato přání na své blízké, pak na neutrální lidi a nakonec i na ty, se kterými máš obtížné vztahy. Tato praxe ti pomůže vytvořit pocit propojení a porozumění, který zmírní izolaci a bolest. Buddhismus nás také učí o pomíjivosti, anicca. Všechno v životě se neustále mění, i naše emoce. Když si připomeneme, že žádný pocit netrvá věčně, můžeme ho nést s větší lehkostí. Například, když jsme smutní, můžeme si říct: tento smutek tu nebude navždy, i tohle pomine. Tento postoj přináší útěchu a pomáhá nám projít těžkými chvílemi. Další důležitou lekcí je odpoutání se od připoutanosti. Často se k emocím připoutáváme, držíme se jich, protože si myslíme, že jsou součástí naší identity, ale když pochopíme, že nejsme své emoce, můžeme je pustit a otevřít se novým zkušenostem. Představ si, že neseš těžký batoh do kopce. Každý krok je náročný a vyčerpávající, ale jakmile se rozhodneš batoh sundat, cesta se stává lehčí a snesitelnější. Stejné je to s negativními emocemi. Když je pustíš, uvolníš prostor pro klid a svobodu. Někdy může pomoci sdílení emocí s ostatními. Rozhovor s přítelem nebo učitelem ti může přinést nový pohled. V buddhismu hraje důležitou roli sangha, komunita. Být obklopen lidmi, kteří tě chápou a podporují, může výrazně usnadnit cestu k uzdravení. Pocit, že nejsi sám, je léčivý sám o sobě. Buddhistické praktiky nás povzbuzují, abychom přijali všechny stránky svého lidství, včetně bojů a slabostí. Cítit negativní emoce neznamená, že jsme slabí. Znamená to, že jsme lidé. A právě tím, že si dovolíme tyto pocity prožít, se z nich můžeme učit a růst. Jak budeš tyto techniky praktikovat, můžeš zjistit, že negativní emoce postupně ztrácí svou sílu. Možná nezmizí úplně, ale naučíš se na ně reagovat s větším klidem, pochopením a soucitem. Shrnutí: překonávání negativních emocí pomocí buddhistických praktik zahrnuje uvědomění, soucit k sobě, vděčnost, laskavost a schopnost pouštět. Když tyto principy začleníš do každodenního života, můžeš proměnit způsob, jak své emoce prožíváš. Namísto toho, abys byl přemožen pocity, naučíš se jimi procházet s grácí a odvahou. Pamatuj, uzdravení je cesta a každý krok, který podnikneš s vědomím a laskavostí, tě přiblíží k lehčímu a radostnějšímu bytí. Další část se věnuje tématu buddhistický přístup k uzdravování chronických onemocnění. Buddhistický přístup k uzdravování chronických onemocnění.
Chronické nemoci mohou působit jako těžké břemeno, které postupně vysává radost ze života. Buddhismus však nabízí cestu uzdravení, která jde za hranice těla, učí nás chápat hluboké propojení mezi myslí, tělem a duchem. Představ si člověka, který se každý den probouzí s bolestí. Možná si klade otázku, proč se mi to děje? Namísto toho, aby uvízl ve frustraci, buddhismus nás vybízí položit si jinou otázku. Co se z této zkušenosti mohu naučit? Jak mohu najít klid i přes tuto výzvu? Základem buddhismu je všímavost, mindfulness. Jde o to být plně přítomen v daném okamžiku bez hodnocení. Když čelíme chronickému onemocnění, může nám všímavost pomoci pozorovat naše pocity a příznaky bez toho, abychom se s nimi stotožnili. Uznáním bolesti místo boje s ní vytváříme prostor pro uzdravení. Například, když přijde vlna bolesti, místo napínání těla se můžeš zhluboka nadechnout a zeptat se, jak to přesně cítím, kde je ta bolest nejsilnější. Toto jednoduché pozorování může snížit úzkost a naučit tě reagovat na bolest s laskavostí. Pamatuj, nejsi jen člověk s nemocí, jsi člověk s příběhem, se silou a hlubokou vnitřní moudrostí. Dalším důležitým prvkem buddhistického přístupu je láskyplná laskavost, metta. Tato praxe spočívá v posílání myšlenek lásky a přání zdraví a míru sobě i ostatním. Když se necítíme dobře, máme často sklon sklouznout do negativních myšlenek jako už to nevydržím nebo jsem slabý. Místo toho zkus říct sám sobě, ať jsem volný od bolesti, ať jsem šťastný, ať jsem v míru. Opakováním těchto přání v sobě posiluješ soucit, sebeúctu a naději. Buddhismus nás také učí o pomíjivosti. Vše v životě se neustále mění, včetně našeho zdraví. I když se bolest může zdát trvalá, změna je vždy možná, ať už fyzická, mentální nebo duchovní. Tím, že přestaneme vnímat nemoc jako trvalý stav a místo toho ji přijmeme jako součást naší cesty, můžeme v sobě najít klid i v bolesti. Tato forma přijetí otevírá dveře k hlubšímu porozumění sobě i světu. Vědomý pohyb, jako je jemná jóga nebo tai chi, je dalším důležitým nástrojem při zvládání chronických onemocnění. Taková cvičení podporují spojení mezi myslí a tělem, posilují vnímání vlastního těla a umožňují, aby se pohyb stal formou meditace. Místo boje proti tělu ho začínáme vnímat jako spojence. Každý pohyb se stává příležitostí k uzdravení a propojení se sebou. Komunitní podpora je dalším pilířem buddhistického přístupu, takzvaný sangha. Sdílení zkušeností s ostatními, kteří procházejí podobnými obtížemi, může být nesmírně osvobozující. Vědomí, že nejsme sami, vytváří pocit sounáležitosti. Už jen obyčejný rozhovor s někým, kdo chápe, co prožíváme, může ulevit od bolesti, která není jen fyzická, ale i emocionální. Dobrým pomocníkem může být i deník. Psaní ti pomůže vyjádřit a zpracovat, co cítíš. Můžeš si zapisovat jak bolestivé chvíle, tak i drobné okamžiky radosti nebo vděčnosti. Tím si vytváříš vyvážený pohled na svou cestu. I v těžkých dnech ti deník může připomenout, že i malé kroky vpřed mají význam. Nezanedbatelnou roli hraje také výživa a vědomé stravování. Buddhismus nás vede k tomu, abychom si byli vědomi toho, co jíme, jak to jíme a jak se po jídle cítíme. Jídlo se tak stává nejen palivem pro tělo, ale také formou péče a všímavosti. Zdravá, vyvážená strava může mít přímý dopad na energii, náladu
a celkovou odolnost. Meditace hraje při zvládání chronických onemocnění zásadní roli. Pravidelná meditace pomáhá snížit stres, posiluje odolnost a přináší vnitřní jasnost v době, kdy se cítíme ztraceni. Stačí pár minut denně, klidně v sedě nebo v leže, s vědomým zaměřením na dech nebo láskyplná přání. Meditace není o potlačení bolesti, ale o vytvoření prostoru pro její přijetí, porozumění a následné uvolnění. Když se soustředíš na svůj dech a pustíš se do tichého pozorování, tvá mysl se uklidní a tělo reaguje uvolněním napětí. Tento stav ti může pomoci zvládnout i velmi náročné fyzické stavy. Další důležitou ctností, kterou buddhismus při uzdravení podporuje, je trpělivost. Chronická nemoc je maraton, ne sprint. Jsou dny, kdy to bude těžší a to je v pořádku. Každý den je novou příležitostí k růstu, sebepoznání a uzdravení. Oslavuj malé pokroky, ať už je to klidnější mysl, méně stresu nebo chvíle vděčnosti. A konečně buddhismus nás učí nacházet smysl i v utrpení. Možná ti nemoc pomohla objevit sílu, kterou si v sobě netušil, nebo tě přiblížila k lidem a hodnotám, které bys jinak minul. Když se otevřeme těmto lekcím, i bolestná zkušenost se může stát branou k moudrosti. Uzdravení skrze vědomé stravování a životní styl. V buddhismu není uzdravení jen o mysli nebo duchu. Zasahuje i do toho, jak se o své tělo staráme. To, co jíme a jak žijeme, hraje klíčovou roli v našem fyzickém i duševním zdraví. Vědomé stravování je praxe, kdy jsme plně přítomní u jídla. Nejde jen o výběr zdravějších potravin, ale o to, abychom si jídlo vychutnali, uvědomovali si jeho původ, chuť i účinek na tělo. Když jíme vědomně, nepřejídáme se, máme k jídlu úctu a rozvíjíme vděčnost. Zkus si při příštím jídle udělat pauzu. Zaměř se na barvy, vůni, strukturu, pomalé žvíkání, vnímání každého sousta a pozorování, jak se tělo cítí. To vše ti pomůže naslouchat skutečným potřebám svého těla. Užitečná může být i praxe stravovacího deníku. Zaznamenávej si, co jíš, jak ses cítil před a po jídle a jaké chutě se v tobě objevují. Díky tomu odhalíš vzorce, třeba zda tě stres nutí sáhnout po sladkém, nebo zda tě konkrétní potraviny unavují. Životní styl v buddhistickém duchu klade důraz na jednoduchost, klid a rovnováhu. To zahrnuje pravidelný pohyb, kvalitní spánek, kontakt s přírodou i prostor pro ticho a sebepéči. Vědomý životní styl není o dokonalosti, ale o uvědomělých volbách. Znamená to například věnovat pozornost tomu, co tě vyčerpává a co tě naopak dobíjí. Znamená to vytvořit si prostor na odpočinek, bez výčitek dopřát si pohyb, který tě těší a naučit se říkat ne tomu, co ti bere vnitřní klid. Každý vědomý krok, ať už jde o hluboký nádech před rozhodnutím, zdravou volbu u večeře nebo krátkou procházku na místo sociálních sítí, je krokem k uzdravení zevnitř ven. Buddhismus nás také učí, že každý okamžik je příležitostí k růstu. Uzdravování není jen o tom opravit, co je rozbité, je o tom pečovat o to, co je v nás celé, silné a živé. Jakmile se naučíš naslouchat svému tělu a jednat v souladu se svými hodnotami, objevíš hluboký pocit síly, lásky a klidu. Cesta uzdravení skrze buddhistickou moudrost není o rychlých řešeních. Je to hluboká, jemná a všímavá transformace, která se dotýká všech aspektů tvého života. Těla, mysli i ducha. Každá praxe, kterou jsme probrali
ať už jde o meditaci, mettu, všímavost, přijetí nebo vědomé jídlo, ti pomáhá znovu se spojit se sebou samým, s ostatními i s přítomným okamžikem. Pamatuj, léčení není cíl, ale cesta. Buď na sebe trpělivý, oslavuj každý krůček a dovol si kráčet vpřed s otevřeným srdcem, s vědomím, že v tobě už vše potřebné k uzdravení existuje.